Intersonic uvádí. V savaně každé zvíře ví, co je potřeba k přežití. Juniore? Ano, mami? Neviděl jsi tátu? Šel někam pro vodu. Už ani krát! Billy! Mám to pod kontrolou, holubičko moje. Nyní? Jde o vodu, která sem přitéká z hor, už tady dávno měla být. Spojí zvířata síly. Moje rodina potřebuje vodu. A ty půjdeš se mnou. Aby zachránila své domovy. Dělejme raději to, co dobře umíme. Polehlávejme a ubíjejme čas. A společně je nelze zastavit. To nemáte nic lepšího na práci, moulové? Ne. Ne. Zjistí přitom? Napajedla rychle vysychají. Že i ty největší problémy... Řeka je uvězněná nahoře v Levhartí soutěžce. Lze vyřešit, když vám přátelé trošku pomohou. Lední medvěd v Africe? A kur? Galský kohout není obyčejný kur. Dej mi pát! Hurá do Afriky. A proto musíme něco udělat. Připravte se. Přežijí jen ti nejzdatnější. Ale bez vody nás stejně očekává jen jistá smrt. A co plán B? Co tak trošku běhu? A je to tu? Teda tohle je fakt dobrý důvod, proč žít na čerstvém vzduchu. Nasteč! Jde se na věc! Táta je prostě výjimečnej. Hurá do Afriky ve 3D a 2D. Člověk s námi jedná jako... se zvířaty! V kinech od března 2012. No, bezva nápad.